Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního videa a dneska vám představím jednu poměrně žhavou českou omalovánkovou novinku. Vy, kdo jste na sociálních sítích, tak určitě víte a znáte. Ovšem, ne každý je fanoušek Facebooku a Instagramu, tak pro vás to možná bude překvapení, ale Lenka Filonenko vydala úplně nedávno svoji už pořadí čtvrtou omalovánku. Já tady mám takhle nahoře ty její předchozí Kapku štěstí, Astrolandii a Pastelkové léto. Já vlastně sleduju Lenku úplně od jejich začátku, kdy vydala Kapku štěstí, a mám velkou radost toho, jak vidím, jak Lenka roste, jak se posouvá, jak se jí daří, protože takovejhle úspěšných žen, které si jdou za svými sny a dokážou si je plnit a přitom těšit ještě nás ostatní, tak těch si moc a moc vážím a jsou pro mě velkou inspirací. Já vám určitě dolů do infoboxu dám odkaz na Lenčin web, protože ona se zabývá nejen omalovánkama, ale ilustruje i knížky, maluje obrazy, píše i blog, kde nám pomáhá trošku pochopit ten výtvarný svět a určitě stojí za to na její stránky mrknout. Pro vás, kdo jste na Facebooku a Lenku nesledujete, tak vám tam dám odkaz i na její facebookové stránky, protože Lenka i vybarvuje a třeba její poslední počin, kdy vybarvovala svůj obrázek pouze 4 barvama, pastelkama Fun Toys, to jako je wow, co šikovní ruce dokážou se 4 barvama, je pro mě opravdu velmi inspirativní a nestačím jen zírat, co prostě Lenka dokáže. Takže tak, konec okecávání a konečně bychom si taky mohli tuhle novinku ukázat. A šup, tady je, jmenuje se Dream Dancers a je naprosto úžasná. Svým tématem, tedy tanečnicema, je asi mýmu srdci nejbližší, protože já prostě ráda vybarvuju postavy. Omalovánka je A4 formátu s kroužkovou vazbou a úplně skvělým papírem, silným, pevným, který zvládne všechny výtvarné techniky, myslím, na který si vzpomeneme. Zlatý nápis je úplně skvělej a celkově ta titulní stránka se mi moc líbí. I třeba z toho důvodu, že vlastně tenhle ten titulní obrázek vybarvila Lea a mně je moc a moc sympatický, že Lenka dala příležitost vlastně jedné z nás, omalovánkářek, nechala Leu vybarvit tenhle obrázek a pak ho použila pro titul svý omalovánky. Za to pro mě velký palec nahoru pro Lenku a velká gratulace pro Leu. Co je pro mě maličko jako zklamání, ale je to čistě můj subjektivní pocit, pro někoho možná trapnej, ale je to, že omalovánka se jmenuje jenom Dream Dancers, že třeba nemá aspoň český podtitulek. Já chápu úmysl, protože Lenka už se dostává do zahraničí, vídám stále víc a víc zahraničních omalovánkářek, jak její obrázky vybarvujou. Lenko, moc blahopřeju a mám radost za tebe, skvělá práce. Ale přece jen je tohle česká omalovánka a tak, jak se krásně jmenuje Kapka štěstí, Pastelkový léto a Astrolandie, tak by si podle mě tanečnice zasloužily aspoň maličkatej český názvíček. No nic, zapomeňme na to, to jsou prostě jenom zase moje filozofické úvahy. Jdem si omalovánku prolistovat. Já Lence chci moc a moc poděkovat za to, že mi ji zaslala a za to, že budu mít tu čest si její obrázky vybarvovat, protože uvidíte sami, že jsou opravdu naprosto luxusní. Tak, spolu s omalovánkou jsem dostala i pohlednici, kterých není nikdy dost. A
jdem už se mrknout na obrázky. Obrázky jsou jednostranný, což je fajn, protože můžeme použít i třeba moje oblíbený alkoholový markery. I když se náhodou papír propije, tak prostě nepoškodí ten obrázek. A jak vidíte, tak kombinace tanečnic a vždycky nějakého jemného, decentního pozadí je úplně úžasná. Omalovánka je lehce předstínovaná a pokud vám stínování nevyhovuje, tak máte šanci ji pořídit i v Line Artu, protože Lenka tanečnice vydala i v PDF verzi a na rozdíl od fyzické omalovánky, která je pouze předstínovaná, tak PDF verze je k dostání jak takhle předstínovaná, tak právě i v té lineartové čisté verzi. Dám vám odkaz na Etsy, kde má Lenka svoje stránky a kde svoje omalovánky prodává a právě tam jsou k dostání i ty PDFka. Jinak omalovánku jako takovou určitě pořídíte u Lenky, pořídíte ji v našich oblíbených obchůdcích, jako je Krajina omalovánek a Radost pro maminku, takže až budete nakupovat a pokud máte rádi tenhle styl postavy, tak jděte do ní, protože vážně stojí za to. Ty obrázky jsou fakt moc povedený a je tady vidět úplně neuvěřitelný posun, jak se Lenka vyvíjí a ten její ilustrátorský rukopis se zdokonaluje. Za mě opravdu wow a občas se mi až tají dech nad těmi obrázky. Tak, na každé stránce je ta tanečnice, tančí vlastně jiný styl, což je mi velmi sympatický, že ač má omalovánka jedno téma, tak ty obrázky jsou tady rozliční a určitě si každý najde to svoje. Hodně je mi i blízký to, že některé ty obrázky mají rámečky, protože já mám vždycky problém, když dělám pozadí, tak pak třeba tady v té vazbě se tam nějakou šmodrchatou pastelkou a i mi je nepříjemný vždycky takhle kraje vybarvovat pastelkou. Takže rámečky jsou za mě skvělá volba, nemusím je dělat sama. Tak, já už se úplně těším, až se do omalovánky vrhnu, protože sice třeba kytičky jako moc ještě neumím, ne, že bych uměla třeba pleť, že jo, to je věčně co se učit, ale těším se moc. Se vyřádím na šatičkách, no, třeba tyhle šaty, je. Tak a jsme na konci. Tady zase palec nahoru za testovací stránku, kde si můžete vyzkoušet, jak které pastelky si rozumějí s papírem. Tady na konci najdete všechny odkazy na Lenku. A jsme na závěru. Takže za mě velký respekt. Jsem hrdá na to, že tahle omalovánka vypadá taková už, nechci tím schazovat nějakou předešlý omalovánky, ale tahle omalovánka má pro mě takovej ten punc toho, no, jak vypadají opravdu ty populární a velmi oblíbený omalovánky, které se malujou po celém světě. Tím chci říct, že jakoby mi přijde, že je svým stylem taková univerzální pro celý svět. Ono některé obrázky jsou takový jako třeba blízký našemu národu, naší povaze a nemusí být blízký někomu až třeba v Americe, ale myslím si, že tady Lence se povedlo vychytat takovou tu univerzálnost a že ty obrázky zaujmou opravdu omalovánkářky napříč celým světem a já Dream Dancers
držím palce i pěsti, aby se prodávala, aby dělala radost co nejvíc lidem a aby my jsme se mohli kochat krásnýma vybarvenýma obrázkama. Já ještě jednou Lence moc a moc děkuju, držím palce, vám děkuju, že jste koukali a dejte mi třeba dolů do komentářů vědět, jestli do tanečnic půjdete, anebo jestli jste třeba na něco jiného, jestli radši vybarvujete zvířátka, anebo tak mi napište cokoliv, já si vždycky ráda vaše komentáře přečtu. Tak jo, už to nebudu zdržovat, mějte se hezky, malujte a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj.